tak jako po tom průběhu utkání domácí zvítězili zaslouženě. My jsme sem přivezli 7 hráčů ze širšího kádru druhé ligy z našeho Ačka. A řada z nich jsem přijela jenom na výlet, jo. Takže z toho jsem vlastně zklamaný, z toho přístupu. Domácí mohli věc už v poločase 2-0, kdy prostě nastřelili břevno a jednu šanci chytnul náš golman, jinak si myslím, že my jsme si šanci vyloženou za celý utkání nevytvořili, takže pro nás je to obrovský zklamání, ale zklamání z toho, že ten náš přístup byl otřesný v tom utkání. Tak bylo takový utkání, upřímně si myslím, že máme lepší tým, než mají domácí, ale to je, jak vidět, že ve fotbale to nestačí. Domácí šli daleko víc usilovněji za vítězstvím a to se jim nakonec vyplatilo, víc to odbojovali, odřeli. My máme sice kvalitu na naší straně, ale málo platný. No. Viděli jste to sami, že ani to nestačí dneska. Hráči z Ačka jsou tady, kteří by měli převyšovat. Tenhle tým, co máme, by měl hrát někdy na špici divizi a ne tohle, co tady hrajeme my. No. Upřímně, když si to takhle řeknu. V první řadě bych chtěl pozdravit všechny, co nám fandili, i ty v Zámoří, Kaďany a ostatní rytmáky. Škoda, že jste dneska nepřišli, protože jsme konečně doma zase vyhráli, naplno jsme bodovali. Taky bychom se chtěli omluvit, že dneska nepadlo tolik gólů, ale důležitý jsou asi 3 body a pro nás asi zasloužený vítězství, protože jsme těch gólů možná mohli dát i víc a jsme rádi za plný bodový zisk a věříme, že tak budeme pokračovat i nadále. Tak jsme rádi, že jsme to dnešní utkání dneska zvládli, hlavně výsledkově, protože po teď konci nějaký té sérii 3 zápasů, kde se nám nedařilo a nezískávali jsme body, tak jsme se propadli tou tabulkou dolů, což tam je dneska 3 bodů. Je za to velká pochvala pro celé mužstvo a já si myslím, že jsme si to dneska i zasloužili, protože kluci plnili přesně to, co jsme si řekli, hráli všichni poctivě dozadu a pokud jsme sami nezískali hnedka balon, tak jsme se snažili věc. Byli jsme nebezpeční při nějakých standardních situacích, měli jsme určitě víc šancí. Škoda, že jsme ty hlavně v první půli, ty dvě obrovské, co jsme měli, neproměnili, protože samozřejmě potom by to bylo i trhy na hlavice pro nás trošku klidnější utkání. Soupeř velice dobrý kombinační, dokážu si ty kluci dát balón, nebojí se hrát, což prostě to se radost pohledě, tak jak hrajou. Naštěstí hráli jenom po vápnu, prakticky jsme nepustili potom do žádný šance, protože jsme to dobře zušťovali. A naopak se pro nás potom otvírala možnost pro nějaké rychlé protiútoky a nakonec jsme vlastně i jeden proměnili. Takže z tohoto pohledu zase pochvali, jsme hráli trpělivě až do konce a byli jsme nakonec v závěru vlastně za tu naši trpělivost i odměněný. A já jsem dneska rád, že jsme to zvládli, takže ještě jednou, říkám to asi po třetí nebo po čtvrtý, pochvala za pro mužstvo, za přístup, za to, že jsme to odmakali, hráli poctivě dozadu, šance, které jsme si vytvořili, tak jsme nakonec jednu i proměnili, takže dneska pro nás důležitý zisk 3 bodů a i teď, v jakém jsme prostě stavu, že nás trošku sužují zranění, si musím postěžovat, tak dneska to odmakali, odbojovali a tohle to je pozbuzení pro ně, že to samozřejmě jde.